Spoj mezi příhraničím tady fungoval od 90. let. Nejčastěji jej lidé využívali při cestě za nákupy nebo do zaměstnání. Byla tady poptávka, jednak my jsme chtěli navázat na tu tradici, protože ne každý má osobní automobil a může se do toho Selbu dostat po vlastní ose. Vlak sice do Selbu jezdí, ale bohužel ta zastávka je Selb Plzberg a z toho Plzbergu přímo do samotného Selbu je to ještě několik kilometrů, které by musel člověk absolvovat buď nějakým taxíkem, anebo nějakým jiným dopravním prostředkem. Obě města navíc pokračují v jednáních ohledně otevření společného ašsko-selbského zdravotního střediska. Tam potom bude nezbytně nutné, aby ty lidi z Aše, pokud budou trpět nějakým neduhem nebo nemocí, tak aby se mohli dostat pohodlně až přímo do toho Selbu a nemuseli někde přestupovat. Měli by tam být především ambulantní lékaři, kteří by měli poskytovat své služby jak pro zájemce vlastně ze Selbu a okolí, tak vlastně také z Aše. Autobus z Aše vyráží 5x denně, přičemž první linka jede už po 5. hodině. Využívají ji tak především pendleři. Je to firma AKV, která vlastně v minulosti provozovala i meziměstskou linku mezi Chebem a Aší. V současné době tedy provozuje pouze MHDčko tady u nás v Aši a je to vlastně jediná firma, která má potřebnou licenci pro ten provoz přes hranici. Příhraniční dopravní spojení už funguje také na železnici. V plánu je rozvoj cyklostezek.